Psal se rok 1973 a v německé továrně v Emdenu se vyrobil první dílek z legendární skládačky o manažerských vozech. No a dnes se podíváme na jeho nejaktuálnější verzi s pořadovým číslem 9. Nový Volkswagen Passat B9. Líbí se ti naše tvorba, tak nás určitě podpoř odběrem tohoto kanálu a nezapomeň na zvoneček. Volkswagen Passat je vlastně takový Jaromír Jágr na kolech. Jedná se o stabilní legendu a nikdo nemá úplně odvahu ho kritizovat. Ona je také pravda, že těch aspektů, které by se daly u nového Passatu či jakéhokoliv Passatu kritizovat, je opravdu málo. Takže já mám konečně možnost se posadit do nového Passatu a také se s ním projet, takže jdeme na to. Co všechno nového Passat přináší? No, je toho docela dost. Už při prvním zapnutím pásu a rozjetí zjistíte, že Passat má vlastně samo upínací pásy, což většinou teda měly prémiovky nebo prémiovější auta než zrovna Passat. Dokonce to neměl ani ve své době ani Arteon, takže opravdu to patří k prémiovým záležitostem. Dnešní díl by nevznikl bez podpory společnosti RT Torax, která nám testovaný Volkswagen Passat zapůjčila na natáčení. V popisku tohle videa naleznete odkaz na jejich webové stránky a případnou nabídku skladových vozů. Také první změna, které si všimnete, tak je tuhší řízení. Bavíme se teda konkrétně o verzi, která nemá progresivní řízení, což je ta naše varianta. To znamená, nemáte tady jízdní mody, abyste si mohli upravovat tu samotnou tuhost. To základní nastavení je na rovinu poměrně tuhé. Mně to vyhovuje, věřím, že to je otázka zvyku a že to ani nedá se brát jako negativum, protože po chvilce se na to zvyknete a bude vám připadat, že ten volant jde opravdu lehce, ale ten první pocit je opravdu tuhší, no ale má to potom za výsledek příjemné řízení, řekl bych, že docela i příjemně přesné a Passat vám vlastně krásně a téměř i hned padne do ruky. Passat 9. generace je nově delší a prostornější. Na délku měří 4917 mm, což je o 150 mm více než předchůdce. Rozvor se prodloužil o 55 mm na konečných 2841 mm. Tento nárůst rozměrů se pozitivně projevil pro pasažery cestující vzadu. Před koleny máte asi ještě více prostoru než minulé generaci, stejně tak prostor nad hlavou je naprosto v pořádku. Kvalita sedadel je velmi příjemná, měkká jsou ty sedadla, což bych chtěl rozhodně vyzdvihnout. Nový je tady typ středové loketní opěrky, který má dva držáky na nápoje, no a potom držák například na mobilní telefon. V druhé řadě sedadel naleznete také dva USB-C porty. Chtěl bych rozhodně vyzdvihnout kvalitu materiálu na zadních dveřích, jelikož nebylo standardem, že jsou používány tak kvalitní materiály jako právě u Passatu 9. generace. No a vrátím se k těm rozměrům, protože ty rozměry se pozitivně projevily ještě někde. Jedná se konkrétně o zavazadlový prostor. Ten mezigeneračně narostl o dalších 40 litrů na rovných 690 litrů. Po sklopení druhé řady sedadel naroste ten objem o dalších 100 litrů na výsledných 1920 litrů. Velký benefit je, že sedadla se vám sklopí kompletně do roviny, což je výborná věc. Nechybí dvojité dno nebo německá verze Simply Clever prvků řešení. Nový typ je také roletky, ta nově při zavření kufru se automaticky zaroluje, no a při otevření kufru se automaticky zase odroluje, což je fajn řešení. Nový Passat se obešel, nebo už musí obejít bez verze liftback, ta už v nabídce vůbec není, pouze máte k dispozici verzi variant. Prostor tak dostává Superb v liftbacku, no a právě Passat a Superb jsou si technicky nejblíže v historii. Bez nadsázky se dá říct, že se jedná o totožné vozy, které se dokonce vyrábí na jedné lince v Bratislavě. Ze zadní části sice panuje takový nesoulad s tou přední částí, kde panují takové oblé, elegantní prvky, tak tady máme takový hranatější, ostřejší design, ale rozhodně chci vyzvihnout například tuto grafiku těch zadních světlometů, no a dynamické směrovky, ty naleznete jak vzadu, tak i vepředu. Nový Volkswagen Passat je uhlazenější a elegantnější než vlastně kdy dříve. No ta uhlazenost napomáhá také celkové aerodynamice. V
Volkswagen totiž se posunul z 0,31 na 0,25 koeficientu odporu vzduchu, což výrazně pomáhá ke zlepšení jednak samozřejmě aerodynamiky, ale aerodynamického hluku. A uvnitř v kabině je opravdu královské ticho. U té tichosti ještě na chvilku zůstanu, protože i samotný motor je opravdu výborně odhlučněn. Vyniká svojí kultivovaností a zejména i tím odhlučněním, protože ten motor, pokud se pohybuje v běžných provozních spektrech otáček, tak o tom motoru v podstatě nevíte. No to samotné odhlučnění totiž je výborné nejenom tím snížením toho odporu vzduchu a výborným odhlučněním motoru a podvozku, ale také jsou tady jak vpředu, tak i vzadu dvojitá skla, což má Passat vůbec poprvé. A opět je to věc, kterou mívají, nebo prvek výbavy, které mívají většinou prémiové auta, což samozřejmě Passat je, ale nebylo to zvykem. Nový Volkswagen Passat se s klasickými motory ještě stále drží. Každopádně jeho elektrický nástupce ID.7 již klepe na dveře. Právě s ID.7 má nový Passat shodnou světelnou techniku. Jedná se konkrétně o tuto IQ Light LED Matrix technologii. Tahle technologie je rozdělena do třech segmentů a disponuje 18 diodami. Bad Car Automička. Non-stop bezkontaktní mytí vozidel. K dispozici nedaleko zastávky Vřesinská v Ostravě Porubě. Aktivní pěna, kartáč, vosk a vysavač. Nejlepší péče o vaše auto na automičce Bad Car v Ostravě Porubě. Tyto IQ Light LED Matrix světlomety jsou v naší testované výbavě standardem. Je asi na čase si představit, co vlastně my testujeme, jakou konfiguraci. Naše výbava je Elegance, která nahradila předešlou verzi Highline. Pod kapotou máme 2-litrové TDIčko o výkonu 110 kW, spojený je s automatickou převodovkou DSG. Pod naší kapotou se ukrývá již zmiňované 2-litrové TDIčko o výkonu 110 kW. Myslím si, že tahle motorizace je absolutně dostačující a vlastně asi nejlepší volbou, pokud vyloženě nepotřebujete čtyřkolku. Motor má totiž dostatek výkonu a i díky podpoře 360 Nm kroutícího momentu se rozhodně nedá říct, že by Passat neměl sílu. No, ruka v ruce, v tom jde potom i výsledná spotřeba. Samotný výrobce udává 5 až 5,7 litrů dle cyklu VLTP. Nám se během testování s úplně novým vozem nebylo problém pohybovat okolo 5 až 5,3 litru, což je výborná spotřeba. O tom, že Passat má skvělou spotřebu, vás přesvědčí i virtuální asistentka Ida. Ahoj Ida, jakou mám průměrnou spotřebu? Vaše průměrná spotřeba od startu je 5 litrů na 100 km. No, nezní to výborně? Já myslím, že ano. Další silnou zbraní, nejenom té samotné spotřeby, je také dojezd, protože když dojedete na pumpu, kde mimochodem nebudete moc často, protože při plném natankování vám palubní počítač Passatu bude ukazovat hodnotu se 4 místy, respektive 1000 nebo i 1100 km. No a jak je na tom cenovka? Naše testovaná verze Elegance, která nemá žádné extra příplatky, vlastně skoro žádné, tak vychází na 1,2 milionu, což na danou výbavu není vlastně úplně špatná cena. Interiér nového Passatu hraje na úplně jiné noty než kdykoliv předtím. Jedná se tady o zejména krásnou uhlazenost interiéru a tyto dva dominantní displeje. Líbí se mi celkové uspořádání, ať už těchto středových loketních opěrek, nebo třeba tady tohohle, kde můžete mít jak vlastně nápoje a cup holdery, nebo také bezdrátové nabíjení s dvěma USB-C porty. No a i samotná kvalita interiéru je na úplně vysoké úrovni. Tvrdé plasty tady téměř nemáte šanci najít, dobře, tak tady tvrdý plast samozřejmě je, ale jinak ta kvalita je velmi příjemná, líbí se mi tady ta imitace prošívání, vypadá to opravdu velmi, velmi dobře. Nový Volkswagen Passat má také virtuální asistentku Ida, které se můžete zeptat opravdu na všechno. Ahoj Ida, znáš Škodovku? Moje příbuzenstvo je rozsáhlé. Mám ráda všechny své sourozence. Nebo také... Ahoj Ida? Mám tě rád. Děkuji. Teď úplně zčervenám. Dokonce i emocema. Co také vnímám jako plus, tak
konkrétně audio soustava. Ta totiž mi přijde výborně nalazená, stejně jako v nedávno testovaném Tiguanu, tak opravdu ta audio soustava hraje doslova znamenitě. Doslova si nedokážu ani představit, jak hrajou ty prémiové audio soustavy v těchto nových variantách od Volkswagenu, protože ta základní audio soustava, kterou my tady máme, a má 1, 2, bude mít 6 reproduktorů, tak hraje opravdu výborně. Tento infotainment, který Volkswagen používá ve svých nových modelech, je opravdu výborný, krásně přehledný. Víceméně se ten infotainment ani neseká, máte krásné tady předvolby, kde si můžete buď dostat do nastavení auta, či rychle do nastavení asistenčních systémů a můžete si vypnout například jízdní pruhy. Takže tohle je výborné, je tady bezdrátový Apple CarPlay či Android Auto, no a samozřejmě také zabudovaná navigace. Každopádně tenhle infotainment není v té nejvyšší top verzi. Náš infotainment má rozměr 13 palců a za příplatek můžete mít dokonce 15-palcovou variantu. Já si osobně myslím, že tenhle infotainment je naprosto dostačující, ideálně velký. Velkou dominantou jsou sedadla v novém Passatu, v té naší výbavě Elegance. Jsou velmi příjemná, krásně měkká i s adekvátním bočním vedením. Jejich mínus je to, že nejsou elektricky nastavitelná směrem dopředu a dozadu, mají pouze nastavitelný elektrický posuv toho opěradla, no ale Volkswagen v tomhle případě tasí ESO z rukávu v podobě masážní funkce, která je velmi, ale velmi příjemná. Dá se říct, že je na špičkové úrovni těch variant té masáže. Tady máte několik, když bychom to spočítali, tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 variant s krásnou intenzitou, což si myslím, že na delších trasách opravdu oceníte. Kde se za mě Passat vylepšil, a to poměrně výrazně, tak to je na podvozku. Konkrétně my testujeme Passata v základní verzi, to znamená bez adaptivních tlumičů. No každopádně ten podvozek je krásně komfortně nalazen. Samozřejmě ruka v ruce v tom jdou 17-palcová kola s poměrně vysokým profilem, které toho hodně odtlumí. Takže pokud byste chtěli pěkné 19-ky či 20-ky s nízkým profilem, tak pravděpodobně šáhnout po těch novějších DCC tlumičích Pro bude rozhodně žádoucí. Tyto tlumiče jsme si vyzkoušeli v nedávném testu Tiguanu, té nejnovější generace, a tam právě byly tyto DCC tlumiče Pro, které fungují opravdu znamenitě. Každopádně po svezení se základními tlumiči na Passatu bych musel asi hodně přemýšlet, zda tyto tlumiče zvolit. Podvozek si krásně pohrává s nerovnostmi, krásně je hltá a i samotný hluk se od těch nerovností nijak výrazně nedostává do interiéru, což je velice důležitá zpráva. Já mám na rovinu z Passatu obrovskou radost. A to myslím vážně. Přijde mi, že Passat se opět o podstatný kus posunul. Už tak ty předešlé generace byly výborné, ale tohle má potenciál, si myslím, daleko vyšší. Auto je výborně vytvořené, klobouk dolů všem, kdo na něm pracovali, klobouk dolů před celým Volkswagenem, jak opět dokázal tu svoji legendu posunout, protože ne vždycky to je jednoduché. Vlastně z takového toho high levelu se posunout ještě výše. No ale Volkswagen nám právě dokazuje, že to velice dobře umí. Takže uvidíme, co nás čeká s Passatem v dalších generacích, jestli se ho teda dočkáme. Náš společný čas s Volkswagen Passat 9. generace právě vypršel. Volkswagen posunul svůj legendární model, teď už jenom pouze kombi, zase o kus výše. A ta kvalita samotného auta mě opravdu překvapila. Nezbývá jenom doufat, že to není naposled, co tady spolu takhle sedíme a já vám mohu zprostředkovávat moje první pocity z nového modelu Passat. Protože elektrický nástupce ID.7 od Volkswagenu již klepe na dveře. Možná ukončit tuhle legendární ságu 10. generací jubilejní by nebylo vůbec špatné. Co říkáte? Každopádně finální hodnocení nemůže být jiné než v podobě 5 hvězdiček, to znamená plného hodnocení. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, tak budeme rádi, když nám tady zanecháte like, napíšete nám nějaký komentář a hlavně nám dáte odběr tohoto kanálu.
čímž naší práci nejvíce podpoříte. Ode mě to bude pro dnešek už opravdu všechno a já se na vás budu těšit zase příště na kanále CarView. Čau!